Ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa ze série Inside'u. Dneska sem zase přijde táta, ale tentokrát budu hrát já. Tady jsme tam, jak jsme minule skončili zase. No a jak na rozloučenou táta tady chcípnu, ale my to tentokrát neuděláme. Protože jinak by... Ne, vyplav a necukaj se. Tak, tebe odplaveme. Pardon. Prostě jdeme a najednou bychom se utopili. To by bylo hrozné. Ještě štěstí, že tohle není limbo, to bychom se utopili. To by byla hrůza. Ale naštěstí to není limbo, je to inside. Je to vlastně dvojka limba. A potřebujeme zachránit nějaký lidi. Jde to sem? Jo. Takže tady jenom vyhodíme takhle bokýnko, tak je prostě vyhodíme. Čau! Čau. Tak, co se tady stane? Jo, tady to ještě znám. Jo, já taky, já jsem to dohrál. Tak až bude ta polarka, tak no. Se přijdu dívat, jo? Jo. Takže, tak. Čekej, co jsem to chtěl. Jo. Takže, takhle to zapnem, ten kanál. Vlastně jsme tady, teď v kanálu. Kde se něco děje, jo vlastně, takže se to napouští a já mám jako cílem, prostě musím tady to, když to bude otevřen, tak já tam musím jít, tam je nějaký kufr, ten si sem dotlačím, ten umí plavat, takže vyleze prostě potom, ale je to problém, protože musím doplavat sem a nemůžu to dělat zevnitř, ale ne, já tam chci doplavat, wow, tak tohle bylo fous. Než se skáče, jo. Já už jsem si zvykl na nějaký jiný hry, kde se skáče Spades. I když vlastně skoro žádný jiný hry jsem nehrál. Jak mi to má spadlo na hlavu. Ta, jistra v přetahování. Co to je? Proč mi to takhle svítí na ksich? Jo, aha, tam jsou ty kamery, které jsem nedal. Tati? Až budem u těch kamer, který svítí ze zhora, pomůžeš mi? Jo. Jedeme nahoru, já umím plavat. Já teda nevím, co myslíš, ale... To je taková spíš... Těch hodně kamer, jak je tam? Ne! Já jsem skočil na to. Takže hop, ne! Sakra. Pojď takhle, chyt to. Nebe, hledáš něco na sebe? Hledáš nějaký kalhoty? Tak. Všechny v pračce. Taky v tomhle mi musíš pomoct. Se pojďám do té tašky. Na chodbě, víš? Teď se tím nějak seklo, ono to má 18 obrázků. Tak, vždycky zakřiknu. No ale ne, já tohle nesnáším, tady je to se stínama. Tati! Sakryš. Tak prostě já to zkusím a na dva pokusy, jestli to nedám, tak to prostě potom přidám tátovi, ten to dá. Pod dolu a zase musí jít sem. Okurkovo, ty, kalárny. Tak tohle bylo ofous, kámo. Ne, já musím chodit takhle, jsem nenápadnej. Ještě to je jsou hrozný. Stíneš to? Pam, jestli tam doskočím. Au. Já jsem viděla ještě nechutnější smrt. Buďte rádi. Ne, prosím. Jak jsem to prostě. A já jsem zase tady. Tak jo, na dva pokusy jsem slíbil. Takže. Tohle byl první pokus, takže jdeme na druhý pokus. Jo, Geronimo. A ne. Geronimo. Nebojíš tak sebe menší židličku? Geronimo jede a trsáme a když tak dostaneme drátem do zadku. Jo. Dobrá práce. Jej, dostal jsem achievement od táty. Tak jo, Geronimo teďko asi skočí a to ještě ne. Teďko skočí Geronimo! Jsou tu nějaký lidi? Čau, vy jste...
No jo, ale jsou... Pču. Nějaký odpojený. Odpojený, oni jsou neutrální od světa. Oni jsou neutrální od světa. To si ze mě děláš srandu. No, tak jsme to dostali do nohy, no. Já jsem myslel poprvé, že do koulí nebo do zadku, ale... To by nikdo nespomněl. Takže, tati, teď tě tady potřebuju. Takže, první jsem to zvládl, takže pápa. A teď budu muset zvládnout druhý. Teda to zvládne táta samozřejmě. Tati, pojď. Dám si pivo. No klidně, ale až tohle do... Kvasem, do... tady. Na oslavu. Já ho jdu nalejt. Cože? No, do půl litru, hodí. Tak, vetuje. Takže celý. No, jenom půl litříka. Ještě by si spotřeboval naučit čau! To bych chceš jak pílo šťávu. Já ne. Jo, jsme tajní jak bagr v koupelně, protože si nás nevšiml nějaký uchylný světlo. Ne, no krásně, tak je pojď do počkej. Ty krásu, zbakej, je to tvý. Jej, kde jsem? Proč jsem a kdy jsem? Jo, tady jsou nějaký dveře. Pění. Musíme... Cože, tady je další díra? Co to? Fakt? Jehle. Chceš pomoct? Ne. To musím jít jako dolů. Hledí řetěz. To musíme nahoru nebo dolů. Vypadá to, že dolů. Fuj, jde to sem, nějakým dalším kanále. Typu, že tady bude nějaká ostrá nebo tak něco, nebo chcípnu. A děkuji vám, pane. A teď se něco stane. Napište mi na účet. No teď se něco stane. Teď to mám zjištěný. Teď se něco musí stát. To je nějaký starý metro, ne? Jo. Vypadá, jsou tam vlaky pod zemí. Starý metro. Já se bojím. Ale já kecám, ale... Tati? Mhm. Můžu si vzít lepku? Jo, jasně. Geronimo! Ta druhá už praskla, jak se jim vyhodil. Uj, no, ale já to nechápu, jak může sklo prasknout, když to dáme ve skříni. To je nějaký tenký sklo, podle mě už to bylo prasklý už pod stromečkem. Ne, to nebylo, já jsem tam měla čaj jo. A čus. Je, pejse. Musela vyhnout poprvé, jak jsme si dali, že to bylo už. No, to možná jo. Teď se budu muset asi držet pod vodou. Co to je? Jo, aha. To je nějaká... Pračka. Pračka? Tady bude pes, tady bude pes. Ne, pejsku, nech mě být, já jsem tvůj plánček a... Ne, ne! Tohle je pejsek. Hlavně mi nedej hlavu pryč, jo? Protože je to pustý. Kde se nevkouji? Jo, tady. Tak jo, tohle radši udělej ty tak. No dobře, ale jak? Já nevím, jak jsi tady ještě nebyl. Ten pes se kde vyloup tady? Tady. No jak to moc stihnout? Nevím, já nevím. Ty jsi... Zlej pejsek. Zlej pejsek. Nikomu nemůžeš kousat hlavy, je to nechutný. Dobře, takže ten pes nás prostě sejme. Jo, to mohu dělat. Tak se zkus podplavat, kdyby se. Podplaveme to, jestli to jde. To jde. Uzasínáme sukat hlavou. Nádech. Nádech a pod vodu. Do truby. Musíme potom jít do té trubky. No. Co to je za trubku asi? Do záchoda. No, tak, to zní něco takového, já bych nerad do ní les, byť tam opravdu. Tak hele, prostě jedu. Jiná možnost není. No. Tak zkusíme skočit, když nám bude chtít se mnou. Nebo tak co zkusíme, co má... Ne. On je to... Tak skočí za tebou do vody, ne? Plavat neumí. Ale, aha. Vážně. Jasně, on plavat umí teda. Ale plave pomalu, takže já poplavu na druhou stranu, pak ho podplavu. Jo. Chceš to zkusit sám? Ne, radši to. Ať už nevidím. Jo, další, jo, to je. Podplavem ho. Ahoj, pejsku, jdi na stranu. Tak, já umím plavat a ty jo, taky umíš, ale jsi strašně mega pomalu.
pomalej, takže jsem. A dotáhnu až dozadu, aby jsem měl dost času. Dost času máme už teď, no ale... Fuh, on má steklinu. Potápět se neumíš. No umíš, akorát, že máš málo dechu. Je, my to dáme, doufám. Ale na zemi je rychlejší než my. Takže on má výhodu tady na zemi a my máme výhodu tam ve vodě. Teda vlastně my jsme všude stejně rychlí. Jej, Geronimo! Prosím, ať to nedokáže. A další psi, no tak to je suprový. Co zkoušíš? Rebel. A oni to jasan, no jasně. Ne, tak já se omlouvám, já se omlouvám za ty urážky. No, když jsou na druhé straně plotu, tak máš často přelet, vyrovat jedno prkno a pak musíš znovu zpátky. Jo. A znovu je dostat na tu stranu plotu. Víc než jedno prkno nezvládneš a nevím, kolik musíš udělat, aby ses dostal do mě. Asi... Ne. No, víc než jedno. Ty se bojíš. Pojďte, psejskové. Já pojďte. Musíš tam seskočit zase. Aha. Ahoj. Oni tam přeběhnou. Oni tam běží. To jinak nejde. Jedno prkno. No tak pojď, bože, ty jsi tak neschopnej. No. Dělá jenom to, co mu říkáš. Nic víc. Škoda, že ty psi nedělají to, co jim řeknu. Zkus to ty. To prostě nejde. Já už jsem zlát jako lepší mese než ty tady, ale teda jako od tý chvíle, jak jsi hrál ty. Musím z toho se naučit skákat. Hop, tak, aby tam byl blíž a nespat. Dobře, tak jo. Jumping! My umíme jumping. Tahatme. To byl strašný nervák, jo. Já to prožívám. Psi, víš, kdyby ty jsi byl pes, tak by si byl ještě tupější. Podle mě, to je jako... Teda jako na matiku by si byl dobrý pes, jako učitel. Nejlepší pes na matiku, co znám. Jo, no. Hned, když nepočítáme... No, já jsem je nenechal doběhnout do plotu, tak doufám, že to zvládne. Já stihne to. Nestihne. Ty krásko, proč jsem byl netrpělivý? Tak znovu. Protože jsi byl. Ruka ti vláte. Takový Homer, kdyby to byl on v tom inside, prostě takový čau! Dík. Co jaký tři? Kameraman ukazuje, kolik to máme. 13 minut. Jo, kameraman. Ještě chvíli. Věří, tati. No prostě těsno to. Ještě že aspoň měl s popotkánem. No, kdyby za toho běží nechvíli do Brmaní, tak by se to taky naučil. Mám takový pocit. Lepí je, kdyby si ty psi rozdělili. Dva by běhly sem a... Asi mají vůdce smečky, ten jim říká, co mají dělat, ale jako v tom. Vzhůru do oblak. Vůdce smečky, kterých mu se rozbil obojek a takový jako ženská. No, koko pekli. To bylo pohezký. Jo, no. Včera a předevčírem jsme měli krásný filmový večery. Ale už jsme tu. Tak, to tvý. Yeah. Vzhůru do oblak. A co byl to druhý? Nevím. Ale Fantastická zvířata a kde je nejsou taky dobrý film. To je super, to je taky super. Ale včera jsme koukali na Velkou šestku. Jo, Big Hero 6. Ne, já jsem nechtěla, aby si spadl, já jsem chtěla, aby... Bože. Palalala! Vždycky Baymax, takový... Palalala! Tak si chybni se toho zábradlí, ne? Nebo
co to je. Já jsem kámo, bože, jenom oni tak rozuznal, že vypul z tu minerálku. Já jsem vypul z fantu, proto je mě jeden kámo. Jo, a dík tě tak, no to je Kdyby jsi byl sabotér, kámo, tak bys to zvládl rychleji. No, ale tam ten žebřík končí, to. Ty to dáš, kámo. Jo, tohle je nejlepší. A tady už je ta ponorka, jo. Tak a tady jsem se zasek a já to mi vynalez, to mi přišel na to, že ta ponorka má taky speciální funkci, když se podrží tlačítko pro akci. Takže dokáže ta ponorka, tlačítko pro akci, ponorka akceleruje. Takže zrychlí a dokáže prorazit tam třeba. To jsou nějaký lidi, kteří jsou takový. No takže oni si tady probírají jako novou ponorku a já jsem tady jako nějaký šéfy, která boss a prostě. Boss baby. Boss baby. Takže půjdeme na film Boss baby. No, já jsem ještě pořádně neviděl ten trailer asi. My jsme ho viděli jen jednou. To je takový kluk tam a oni si adoptují jeho rodiče Mimino. A to prostě bude mít mobil, všechno a prostě to je šéf. Šéf celý rodiny. Aha, jo, oni to byly dvě. Takhle, a on na to přijde ten kluk a ten to dítě s ním něco bude chtít dělat, ten post, ten šéf. Jo, a dá mu prachy na kafe, teda, aby mu on přines kafe a ještě aby on si něco udělal to. To je taková příjemná hudba. A tak uvidíme, ten Batman se mi líbil. No to jo, to jo. Jo, Batman ve filmu. To bylo velký masakr. A takový, takový prostě ten. Počkej, to byl vlastně Jestro. Jo, aha. Já jsem si ho splet s tím, jak se ale teďka třeba fakt ještě mnohem více mi líbily tyhle filmy, co jsme koukali spolu doma. Mně se líbil Fantastická zvířata a kde najít. Jo, to se mi líbilo mnohem víc než, ne mnohem víc, ale Big Hero 6. Nějak víc než Batman, to na mě zapůsobilo, bylo to velká sranda. Byl to taky milý. A ten Batman byl taky fajn, ale to byla hrozná řežba. Jo. Ten začátek byl úplně ukrutně akční. Počkej, to bylo. A ten konec byl taky ukrutně akční. Jo. Batman. Jo. Co pak? Já už jsem zapomněl, kde jsem. Jo, v nějaký starý továrně. Jo, já jsem akční. Já jsem... Sakra, já jsem nechtěl na můra. Já prostě v pohodě takhle jedeme v pohodě a jedeme. Jo, já už nechci nic rozrážet, protože mě to zabíjí. Kdyby tam byl pres. Jako překážka. No tak to by bylo zlý, ale já... A jak jsi přišel na to, že tady to prorazíš a pak musíš vylézt z ponorky? No protože tam jsou prostě... To tam vidět mříže, ale... No jo, no, protože jako já prostě ty mříže neprorazím, vidíte? No, takže... Vidíš to, diváku? Ne, diváci, tak už to prostě přestaň říkat, jo? Jo, to je legrace. Já vím, že je to legrace, ale... Musí být prožen každý kus. Zase se celý půjde. Takový Viktor v Sabotérově. Tak jo, takže já teď takhle vyplavu prostě na hladinu. Nejhorší jsou tam ty sudy. Vám asi ukážu nepovedenou scénku se sudama. No, tak to bylo vážně hrozné. No takhle to propluješ, to je divný. No jo, jako... Není. No se zmenší, no. Jo, on mnohem menší než ta ponorka. Mimochodem diváku, dneska jsme prohnali tady tu káru, jo. A bylo to hustý. Ale tohle jo. Není žádná reklama, prostě jsme tady dostali od Ježíšku. Máme zelený auto, neříkáme značku. Nikola Prezen. Hele, není to žádná reklama, jo, lidi. Píš diváku. Jo, vy jste Číňani. Diváku, nebo on cigo? On to neví, když nebydlí u nás v domu. Hele, takže, já tady zmasnu čudník a co se stane? Nepovedená scénka. Jo, diváku, tohle nepovedená. Každá nová smrt vítaná. Takový prostě, co se stane, když zmasnu tenhle čudník? No. Řeknu vám, že tyhle ty skupinové let's play jsou docela zábavné. Jsou no, ale když je nenatáčí David.
Ne. Dada se bere hodně vážně. Vadeče. Je to ne. Ne. Vážně, to co jsem viděl. Je, a kde... Počkej, ty krysy jsou tady znova. Krysy? Já myslel, že se mě bojí tak na to lidi. Už jsem myslel. Každý se mě bojí, že jo, bav. Co je to, to je náš dům, to je soukromý. Když to natáčíš, tak asi ne. Ale tam není vidět. Ale tak jako nejde tam vidět. Ne? No čo? Hej! Ty jsi vážně ten nejhorší brácha, jakýho jsem si mohl přát. Takže, tady máme, to je nějaký prototyp motorky, ne, jo, ponorky. Motorky. Ne, motorky. Co to je, co to dělá jako? Bum. Skoro. Tak ještě jednou. Nepovede nás cílenka. To je nějaká, nějaký prototyp rakety, nebo tak nějak, nějaký prototyp motorky. Prototyp rakety. No to ty rakety, to je nějaký super motor. Nenapadáme, k čemu by to reálu. No chtěli v reálu z toho udělat, oni si udělali prototyp rakety, který chtěli dělat. Možná, že tady nějakou najde. Asi je to nějaký menší. No to je, to je pro mě. Tady už teda to známe jenom díky... Díky mně? Díky tobě. Já jsem pišně. No, černý mo! Já jsem bezvadný takový úplně mega parkourista, co to je. Já už jsem se lep, kdyby tady spadly na mě sudy. Je. Yeah. Parkour! Je. Tak a teď nám se ukáž ten trik s tou ponorkou tady. Popsací trik. Ponorka klokan. Ponorka jump? Co to bylo? Já si vždycky toho leknu strašně. Já nevím, co to je. To já tam byl ten živočich, já ho teď neviděl, nebo ten stín takový tam přeplu, že jo? Mhm. To potom můžu zpomalit a uděláme rozbor. Udělám. Zastavíme si frame. Uděláme rozbor elektronickým perem. Odkud kam plave, jaký má tvar. Budeme googlovat jeho tvar. Ahoj, sudy, vy jste si... Jakýho živočicha připomíná a tak dále. A co dělá, proč dělá, jak to dělá, proč to dělá. Bude to novodobá lochmeská příšera. No teď. Hele, tam je nějaká bonusová místnost. Jo, a jinak ty židle kupovat nemusíte, jo? Tam není žádná taková. Ty jsou panové okurky. Když jsou tam ty žlutý provazy, tak podle toho poznáš, že to je někde ta koule, že jo, skrytá. Jo, a já nevím, jaký teď. Mně to došlo teď, že v tom prvním let's play, tak jsme na tak jsme šli po střeše a tam byli taky. A tu jsme nevrazili. Tu jsme nevrazili. A pak jsme vlastně vynechali dlouho. Tu cestu k té ponorce jsme nenatáčeli. Ne? Je tamhle koule! Jo. A tamhle je... na hlavu ten blázinec. Ovládač, aha. A tam spadne. Ne, počkej, jdi do té ponorky. Hustý. To je hudy jako... Utop se. Počkej, oni... Nepáchy zlo. Ale já myslel, že jsou nesmrtelní. To nevím, ale... Ještě jsi to proskoumal tady vlevo? Jestli tam ještě něco není? Nevím, ale myslím, že tam je jenom zeď. A jak se mám jako dostat tamhle? To fakt netuším, kámo. Chytni se mě. Počkej, ale vidíš, tady nic není, ale tady je nějaký provaz. A co mám jako dělat s tou ponorkou? Mám si něco někam. Ne, nech to. Nemusíš. Nestačí takhle. Počkej, kde je?
Jo. Jak je to blbost? Zkus... Co? Je to blbost možná úplná, ale zkus to úplně takovou jumpnout takhle nahoru. Co se stane? Musíme. Víš co, že ona umí vyskočit hodně. A nemoc. No, já nevím. A co kdyby se na to jako připojila prostě? No, nevím, říkám, zkouším to. Ale tam to je. Zkouším říct, to, co mi napadá, no. Jo. A ještě? Tink. Tonk. Pokaždý stejně ve sebe. Ale jako, jak bys tam musel dostat? A když máš paňáčka tady, no? Tak tohle ta ponorka nemůže dolů. Ty nemůžeš z obrazu zmizet. Ne. Když ho máš tady. Tak to nevím. Dělat, když to, on je tam a ovládá ho tohle a já ovládám tady toho. Ahoj. No a... Že bychom si to jako vyměnili tu roli? Nebude se posmívat. Cože, takže ono to ovládá i živý lidi? Au. Takže zkusíme nějaký trik jako. Jo, já mám nápad, ale jo, asi tak nějak by to šlo, hele. Takže, počkat. Tak, jdi sem a jako, takhle bysme mohli doplavat k tomu, on by takhle skočil a... Jo, to je dobrý nápad, ale řekl bych, že je to vysoko. Nevadí, no, tak... Tak poplav. A zabijeme, že to bude muset končit. No hele, je to společná akce. Takže. Baví nás to. Jdeme. Tak tři čtvrtě. On neumí běhat. By to mohlo být hodně. Je to fuk, jestli budeme čumět na televizi nebo hrát společně hru. Máme úkoly hotový, tak zahráváme. Vlastně jsme žádný neměli ze školy. Jo, tak deník máte, odehráno máte, básně jsme říkali. Tak proč ne? Ach jo, co mám pro boha dělat? Jak ve vzduchu. A volí vaknufla. Já tak zkusíme takhle a volí vaknufla, jestli vážně umí lítat. Takže. A volí vaknufla. No tak neumí. Hele, zkus se odpojit no. A s tím svým paní Vlákem něco vymyslet. A když to nepůjde, tak se vyprdni na bonusovou místnost a pokračuj dál, ať něco vidíme, ať se posuneme. Já s ním poplavu. No, ale to je schopný. To dá, jak se utopí, ale on dá. To je jedno, stejně na tu bonusovou místnost kašlu. Pápa, utop se. Jako dobrý, moje pozvánka na oslavu. Já žádnou sice nemám, ale... Švajčka. Vypadá to tak. Pokoukni to. A my máme toasty. Jsou tam. Tak uděláme zase opečený toasty s maslem. To by chutnalo. Tak jo, jsme tady zpátky jako u něčeho a... Jako u něčeho. A jako by vám chtěl, co jste pekli u baby? Ne. Kdyby někdo chtěl. Já ne. Já si jdem zítra k sobě. No to jsem zvědavý. Nebude to jako něco s tou sprchou v samorostu? Vypadá to nějak podobně. Jo, i sláně. Počkej. Vzpomínáš samorost jednička, jak jsi tam musel tu sprchu, aby si dostal baterku nebo tak nějak? Kámo, jednička, to už jim to bylo. Jo, já vím. A my máme jedničku, dvojku a trojku si dostal od toho, že jo? Jo, jedničku narostl. To bylo dobrý dárek. Co ty si řekl?
Jo, takže ahoj lidi, my jsme teď chvilku byli jako bez zvuku, takže protože se nám vybila zase ta pamětní karta. Jinak já... Jinak půl hodiny na tom, pak musíme znovu. Jinak já jsem tady vypnul tenhle čudlík, což znamená, že se takhle vypustil. To bylo podobný těch sprši v samorostu 1. Ten, kdo má samorost 1, tak jsme to určitě viděli na té jiné planetě, jak tam byly tam ty, který vám unesli psa. Hele, teď hrajem Inside, tak nemluv o samorostu. Já to musím podplavat. A já jsem si vzpomněl taky na jednu hru, kde jsem hledal pejsek a musel se kvůli tomu jeho páníček, malý kluk, přenést do jiné dimenze. A to byla dost dobrá, nemůžu si vzpomenout na jméno. Ale asi se po ní kouknu. To je dobrá. Tak když tak možná uvidíte další let's play s tou hrou. Mm. Samozřejmě ještě budeme točit Inside, takhle mi tři. Ne, sakra. Určitě a budem koumat jak dál. Ale a to neznamená, že se loučím. Loučíme. Počkat, takže já tohle normálně prostě přepadnu, ale ta ponorka to nemůže. Tak to chvilku a ty tam hodím ještě dva. Co mám udělat s tu ponorku? A z toho tě namážu. A jenom třeba čtyři tam ne. Tu ty dva a pak ještě dva. Já to nemůžu rozrazit, to je blbý. Blbý, že to nemůžu rozrazit. Nejde to, no. Marie to zažila, za když se neprorazil takovýhle dříže, tak asi neprorazíš takovýhle ty. Ale mohl bych to zkusit přeskočit. To ne. Tak, to nejde. Já se o to zastavím. A co kdybych jako... Musím takhle přeskočit. No, a co teda mám dělat? Mám proboha. Mě teď něco napadlo, víš? Že bych si ještě napustil na to. No a hele, co kdyby si napustil, tou ponorkou by si to přijel za to, pak by si tím páničkem přišel sem. Jo, dobrý nápad, hele. Vypustil to. Takže, vylez. To ten fraps. Zatím za chvíli bude plný disk. Ten fraps ukrádá hrozně obrovský ty. Hrozně obrovský. Alička. To je škodek. Takže za chvíli se vypne obraz, potom tam karta, oh bože. Pak se vypne zvuk, pak se vypne lustr, počítač. Tak se na lustr, a jde se spát. Dva nesvítí, jo. Lustr už to ano. Ale ještě bože, zatím se natáčí, takže to využijeme pro to, aby jsme aspoň dokončili tuhle místnost. To tak nějak, jestli nedojde frapse samozřejmě. Takže, nějaký super potápěči si představujte. A takhle mačkáme nějaký super čudlík, si představujte. Takže jsme nějaký hustý, si představujte. Teda doufám, že tím klukem to poklaveš, ale to nevím. No já to doufám, takže... Teda jako... Tak hele. Jo, ten to proklaveš. Mistr Spak Vardo právě preplaval něco. Ještě, že tam navrhnu. To se ještě... Salakvarda přeplaval. Salakvarda. No ono to nešlo, protože tati ono nešlo... Jdeme jump? Tati, ono totiž nešlo proplout, víš? Tak jsem navrhnul, že by to napustil, přepil tou ponorkou, protože tam to neprojelo. Haha, něco se živě dát nebo já. Vidíš tam, ne? No to já ty vystřednou trošku. Tady je zase ten stít, to je nějaká mrtvá... To je holka s vlasama až na záda. Až na zem. To je hezký. Ano, já doufám, že to není nějak nebezpečný. Až jim nechala. To je docela luxus. No holka. Já za ní mám jít? Nějak moc dlouho vydrží pod vodou, to je. No, když je to nějaký duch, holky. Je to jako duch, jo. A vypadá to, že má nějaký koňský rychlý nohy. Oh. No, aha, takže spíš před ním utíkat, než jít za ní, protože... Jsem nečekal teda. Taky ne. Nesmít na ní. To je se jako v Limbu, tam byly taky takový ty děti ošklivý, to jo. Jako na střelištíky, jak to se... Nechoď za mnou! Tati, radši to zkus ty, to prostě já nejde, to jak to. Ono je hajzl. Tak co po takhle... Jí sejmout? Ona to mohne. Teď nemůžeš.
teď jí čekat, až ona se někam připlave a ty ji zabiješ, jo. Takže asi ty zlí dělali nějaký pokus a nějak se jim to nezdařilo. No hele, ona není blbá. Ne, spíš jde o to, že my musíme vždycky zrychlit, aby se na nás nedostala asi. Jo. My nemůžeme zničit, to ne. To ne. Takže jsme byli stejný zlouní a tak, o tom to není. 28 obrázků za sekundu, to je docela dobrý. 25, no. Takže mě... Ona se trošku bojí to světlo, bych řekl. Bojí, no. Takže když na ní posvítíme... Jo, takže když my na ní svítíme, tak ona na nás nemůže zaútočit. To je dobře. To je dobře. Nezaútoč na nás, Milenko, nebo kdo si na to... Milenko! Nebo na... Ale mě přes toho svítí světlo, asi jsem měl moc toho zvukivýdej energie. Chceš to sám? Ne, zkus to ty. Dobře. Jo, vlastně, když ty nabouráš, tak se ti přestane jakoby svítit světlo. Mhm. Zabliká prostě. Ale když skočíš, tak ne. Co? To jako. Takže ona se toho světla bojí. Ona se toho bojí. Chápu, takže ty na ní musíš zaútočit. Teda jako. Zůstaň v téhle místnosti, jo. To je blbý, že zase opravdu. Ale ona si... Ona... Můžeš jít pomalu nahoru. No jo, ale k čemu to je? To jí musíš tím nějak zneškodnit? To nejde, musí probourat zeď. Mě zaslo světlo, že jsem u ní chtěl napálit, to je blbý. Bože. Tady se ještě nebyl, to nejde. Ne. To je o mnohem dál, než jsem já někde byl. Já jsem byl tady. Nebočkej. Víš co, já už to stopnu. Tady. Rozlučte se. Ahoj, takže uvidíme se u příštího videa, možná, že se potkáme ještě u té hry, jak táta teďko říkal, já nevím, jak se jmenuje, protože jsem ji vlastně ani nehrál, takže čau. A dejte like. Ahoj. Dejte like, odběr nebo sdílejte a znova čau. No.